Takže nazdar. Vítá vás Jake u druhého dílu ze Shakes and Fidget na světě s9.sfgame.us. Jsem zrovna šel do jiného cechu jsem přestoupil. No teda mě kámoš pozval. Je to cech Kubagl, to já nevím, jak se to čte. Já mám psanou 4, ale to teďka neřešte. No a také jsem Kubagl, je tady Kuba, největší, Kuba. A zrovna se tady píšu s nějakým debilem. Johnny Mačeta. A teďka se koukneme do obchodu, do zbrojírny. Jo, změnil jsem si zbraň. Mám taková lepší zbraň. A takže tady mám nic. Já bych si to koupil, ale nemám houbičky a zítra si budu koupit Passive Card. Ale to už mi nevyjde, takže to bude v pytle. No takže takhle jsem si tady na tabletu omylem jsem se překlikl a koupil jsem si nějakou blbost. Takže ještě nám se kouknu, kdo nám píše. Jsem 22. Čekejte, já se jenom kouknu, jak se jmenuje můj kanál. Si to nepamatuju. Ale to tak já nebudu řešit, co? Takže sklonám do Magic Shopu. Nic. Nemám zlaťáky. Jo, French. To si asi koupím, pokud mi vyjdou ještě zlaťáky. Takže ještě si koupím nějakou jo, tady zvíře si koupím, okay. Jo, tady si koupím Wolfa. Jo, teda ještě jsem včera večer našel, v tom jsem trochu proklikával, tak jsem tam našel ten Oxygen Elite zadarmo, jenom za zlaťáky, jsem ho koupil. Teda už bych chtěl jakože celkem vyměnit tady tenhle epic už bych chtěl vyměnit, protože to byl můj první epic, který jsem dostal v 11 a už mám strašně dlouho, už je strašně chlabej. A potom bych chtěl ještě vyměnit tady tohle, protože to mám na konstrukčn. A co je výtrž, takže to moc ne, to taky ne, tak. Co jsme ještě teďka udělali? No, bude tutoriál, jak si změnit tady ten kurzor myši. A tohle bych asi ukončil takhle video. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Ahoj.